Hlavna nabitka. Pervek LZEV Bratkurs orm my I nivo tabulatorum. BBR spay. Už si to spouštěj, už si to koriguj, jo? Už si to uvádzaj všetko. Dobře, tak zapneme si svět. Pervek LZEV Bratkurs orm 0%. Tak si pozdrav divákova, všetko. Dobrý den, dámy a pánové, dneska budeme hrát Minecraft. A já už tam mám nějaký Apple strom a doufám, že to se mi to zamuložilo. Jinak jsem trapas. Právě jsem se díval na telefoně, na gamera a prospě ho. Jak fajtuju u spolu. A měskinka. OK. Tady někdo. Halo. Halo. Je tu železo, lidi. Když teď nějaký uvidíte, tak napište do komentáru. To žádný nevidím. Už vidím, už vidím, už vidím, už vidím. No lidi, asi vycraftím kraftáček. Tak, hezky. Počuji zvuk aj ze hry? Jo, jo. Tak já si vykrátím hezky všechno. Korejím koupáč. Ten je nejvíc potřeba teďka. Děláme si pikex. Tak. Hezky. Pikex. Máme pikex. Se podkopu, aby nás vidět nebylo. Takhle. Pif. Se tam nechám. Jak to? Kam to je? Teď to není možný, lidi. Já jsem tam zapomněl. Aha. Aha. Já tady mám železo. Mhm. Lidi, tady jsou nějaký divný zvuky, ale já se bát nemusím. Že to mi to čeká. A já se to vycraftit, pokud na to mám kamenej pickaxe. A jdu si vytěžit moje želízko, no. Takže jedno. Druhý. Jenom dvě. Trapný. Čekal bych víc. Uhlí, hezky. Jo, já jsem zapomněl, potřebuju. Počkej, to já takhle vytěžím hezky. Kolik ho tady je? Kolik ho tady kurník je? Kolik? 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 Kolik mám levelu? No ještě. To je dobrý. Lidi, mně by to stačilo, až stačí, jo, lidi, ale čekejte. Já si musím se vycraftit jednu věc, a to je pec, takže já si vycraftím pecičku. Tak, trošičku pikaně, pikaně.
Klec. Ne. Ne, nemám styky. Počkejte, já se takhle ještě vycraftím jednu věc. Tak. Pif, pif. Pif, pif. Pif, pif. Pif, pif. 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 Vždycky máme tučky. Takhle. To svítí. Omlouvám se. Tady je trošičku hodně. Já jsem říkal, že jsou tady... já to chtěl vytěžit tímhle, od kdy pak se to těží dřevěným, že jo, lidi. Já mám ten mozek k ničemu. Kolik, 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 kolik. Jo, lidi, neslyšíte špatně, já fakt mám kašel. Jedno, se můžu stačit. Čeho je tohle? Už vím, z čeho to je. Takže takhle. Okay. Tak já snad ještě další. Takhle. Tak, vezmu si krump. Natáčíme to všechno v pohodě. Tato video by mohlo mít takových 2 hodiny, jo, lidi. Nebo 1, to je jedno. Nebo 3, mě to jedno. Kdo chce 3, kdo chce 2, kdo chce 1, napište. Já udělám co nejdelší skoro. Já tu udělám 2 minuty. A tak asi ne. Protože tam máme 7 minut teďka. Jo, lidi, slyšíte správně, je tam 7, no. Kaložek, už to bude mít. Ještě něco vypíkat bychom si měli dát, lidi. Já jo, já vím. Lidi, já se tam projistu tu další. Lidi, já se jdu vyčurat, jo, takže na chviličku to opustím. Jsem tady, lidi. Tak, můžeme jít dál. Byl jsem si jenom odskočit, jo, lidi, nemusíte se na mě ptát. To jsem musel udělat, jo. Jo. Tak, lidi, už vím jeden problém. Aha, tady ještě ušli uhlí. Já myslím, že už tady není víc lidí. Ale jich je tady docela dost těch uhlí. Se bojím, že to někdo mě zabije. Bodky, tohle. Může být ticho už. Znervozně. Jo, lidi, nemluvím na vás, já mluvím na tu holku, která mi do tohoto furt kecá. GG. Dobrý, měl si štít hezky.
Máme 4 irony. Co uděláme? Ano. Uhodli jste. To dál. To bude těžký, co? To bude těžký. Až najdu štěrk, tak si udělám. Mě napadlo tohle. Mě napadlo... Kivíček, ale... Ne, ne, ne. Dvě železa, to je tak moc. Já na to mám ono. Pečo se mi to tam... Vy se ptáte, na co to mám, jo? To bych vám těžko vysvětloval. A neptejte se, proč jsem si to zadělal. Chci to mít tady urovaný, no tak já vám to řeknu. Jo, v příštím videu možná bude profilovka, jo, tady. Nebojte se, teda webka. Dneska ne, dneska to nevidí. Dneska to není můj obličej. Jo, nebojte se, jo, žádný video další nebylo. Zatím. Ještě video nebylo. Se mnou. A takže se nemusíte bát, že nějakým jiným bylo. Jsem to slyšel. Myslíte, že to je v reálu, nebo je to v téhle hře? V Minecraftu. Teďka kopu já, ale v reálu. Ptáte se, co dělám? Určitě jo. Takže kopu se schody. Můj teďka tam něco dělá. Můj tatínek, taťka. Určitě se ptáte, proč ho volám. Jo. Ten, kdo to ví, ten to ví. Kdo to neví, ten to neví. Parfum. Myslím, že nemám na svíčku, ale já nevím, jak se kraftí normální svíčka. Vy víte? Jo? Napište. Kurňa, já se na to nemám ještě věc. To jsem neměl dělat. OK, tak jestli to tady osvítit. Jo, lidi, říkám, myslíte si zase... Asi tohle. Jo, tak kdo si to myslí, že frajer? Ne, je to. Nej frajer. Dejte like, odběr zvonaček, jo, lidi. Jo, jo, jo. Jo, díky. Kurňa, furt tady nekecej do toho. Jak se to dá vypnout, lidi? Jak se to dá vypnout? Jak se to dá vypnout? Já zase nevydržím. F-ko. Boom, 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 creeper, creeper, puff, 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 puff. Puff, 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 puff. Děláme si sekeru, protože ta je silnější než dřevěný meč. A kdo to neví, tak napište do komentáru, přečtu si. Kamenou, kamenou, jo, dobrý, dobrý, je to tady na možnost, je to možnost. Ale pár bločků se nám uvolnil, takže já si hezky uvolním věc. Co? To není možný, ne? Čekám, dobrý. Když to nechám udělat takhle. Já se bojím, lidi. Se bojím. Pervec LZEV Brad Curse or my I Nevo Tabulatorum. Viraba. 2 Pervec NA Operzo C2.
Pervek LZEV Bradcursorm my Nivo Tablet Form. Lidi, dejte like, odběr svůj na ček, sice to říkám už po druhý, ale to je jedno. kam se to mám zasadit? Mám hlínu, mám. Dobrý. Dobrý. Počkejte. Hajdu i kupu. Hezky, tady taky, tady taky. Je nějaký nízký strom, mě to bude stačit. Raz, dva, dva. Matičku. Počkej, já budu potřebovat. Čekajte. On to jde. Cože? Ale mám kost. Nedomyslenou. To jim dřevo. Aha. Jsem se říkal. A to budu mít za chviličku, čekej. Je. Jedu, jak se tady zasadím. Ještě potom běhám. Je to normální. To, co jste viděli, tak si můžu vycraftit. Přesně tohle. Kolik? 4! Cože? Takhle málo. Nevyšlo. Neptejte se, co to je. Nejdu. Co to má kurňa fixbet? O 3 bloky víc. Co to je? K čemu to je, lidi? K čemu to je? Já fakt nevím. Já nevím, k čemu to je, lidi. Víte? Jana. What? Nečekání. Čekat. Jedna věc existuje na jeden iron, ale já se nevím. Nemá kamy, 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 ne. It's black time. Beef. Zdá se mi to, anebo tady někdo prohraje Minecraftu. Já bych to dal do takových, když si dám, když budu mít aspoň nějaký armor, jednu část, tak bych to končil.
What? Flatko. Kde to je? Levim flatkom my ISE active huge. Kde já to nemůžu najít? Flatko. Jo, tady to je hezká pilečka. Až tu udělám brnko nějaký. Jo, slyšte správně. Brnko. Takže armor, jo. Pervek LZEV Bradkurs or my INEVO tabulatorum. Víte, co se stane? Víte? Tak mi to řekněte. Hned. Jenom na jednu věc máme. Lidi, co si mám vzít? OK. Tohle. Počkejte. Si vezmu to líbo. Nemůžu. Vyraba. 2 pervek na operzovs C2. Pervek LZEV Bradkurs Orm My INEVO Tabulatorum. Izaka Kamin. Pervek LZEV Bradkurs Orm My INEVO Tabulatorum. Lidi, řekněte mi, proč to nefunguje. Že to normálně funguje vždycky. Že by to mělo fungovat. Já se normálně naprdím. Jo, lidi. Já jsem to tam, ty schody jsou moc hezky. 1, 2. OK. Ne. Vidíš, se prokopu k bedroku. Tak si nemyslete, že tam jdu kvůli něčemu. Tam jdu jenom kvůli tomu. Aby jsem se tam podíval, či tam nějaký irony jsou. Jo, to není máš tak moc vzácný. Někdo je uchyl na irony, jo, zase, ale... Jaký třeba matem, jo. Jestli se na to díváš, tak... Tak nevím. Ti řeknu. Čiže stejem. To je největší vtipňáčci. No stejný není až tak moc, jo, ale dobrý. Víte lidi, já se musím natrénovat. Co? Mlátím. Lidi, já jsem se všiml, že nemám skoro žádný hunger. Mám začítovat? Mám? Lidi, mám začítovat? OK, tak jdu začítovat. Jo, slyšíte správně, lidi. Tady to mám už 3 asi. Čekajte. 4 bloky. No, to není až tak moc, jo, lidi, ale... Představte si. 3, 4. Už udělám asi další škody. Já jsem do mě asi další fázba. Č. Šest. Koštět. Takže lidi, právě jsem se vycraftil. Teda, vypíloval. Počkejte, kolik.
Kolik je to bloků, prosím? Napište do komentářů. Lidi, dá se mi to, anebo je tady nějaký ticho? Já se trošičku bojím, jako nebudu vám nic nalhávat, ale já se fakt reálně trošičku bojím. Ne. No lidi, kolik je to? Počkejte, se podívám. 25 minut. Och jo. Lidi, já to možná ukončím. Možná nic neslibujeme. Pervek LZEV Bradkurs Orm My I Nivo Tabulatorum. 8. A je to hezká ruda, že jo? Lidi, blok mám. Blok mám. Ale co na něm vypíct? Já absolutně nevím, co na něm mám vypíct. Lidi, já fakt nevím. Ne, krumpáč nedám. Já mám jediný jídlo jako jabko, jo. Jablko. Atlete, tady máš prosbu, tady máš jabko. Kde jsi? Jsi tady před chvilkou měl. Dělej, vem si tapko. More, jak nechceš? Jaký more? Nechceš. More jako nechci. Ale tak si vezmeš, no. Nechci. Vole, tak si fanoušek jablka, ale nic moc. Aha, tak si ho vezmu. No, tak vidíš. Tak co vezmi. Debil, vole, zmizel. Jsi někam teleportoval zase asi, že? Atleté. Kde pak jsi? Ha, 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 fakt. Franklin se rozjebal na vždycky. Točíš GTAčko, já točím Minecraft. Jak se peče tohle? Neřekej mi, že nemám uhlí. Já nemám tohle. Ach jo, jak ty to vysvětlím? Jak já to vysvětlím? Lidi, jak to mám vysvětlit? Proč má točka takovouhle blbou grafiky? Grafiku? Podívejte se. Já jsem točím díl z GTAčka, protože to je hrozný. Tutučku, to je. Když se ptá, to ti je, bude mě nic není. A já, mně nic není, to by je něco. A ona, nasrá se, bum bum bum, bum bum bum, bum bum bum, bum. Kameno už nic nedržené, možná, že tak nedržitovej. Mač. Nevím. Pať, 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 pať. Vystřelí, vystřelí, skeleton, vystřelí si na mě, jo. Sráp, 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 jeden sráp. To je půl, možná vystřihneme. Ten hangry to není možný. Hej, jak to je? To vystřihneme, nebojte se. Jak to svítí úplně. Lidi, já to ukončím. Ukončím to, lidi. Vyrobá. 2 pervek na obrazovs c2
To má 22 minut, no lidi, škoda. Ale 30. 30. No, tak já jdu lidi, čau.